Takže čaute lidi, další videa. Dneska natáčíme fotbal FIFA FC 24. Jsem na tu Max. Čest. On se natočil, to nevadí. A hrajeme, že zkusím dát gol s Robertem Lewandowski a dává gol. Gol. Dává svoje oslavíčku po zmrdy. Let's go! Yeah! Yeah! Ok, tak jsem já. Ok. Hoši, koukejte na ten PlayStation krásný. Koukejte na něho, tohle je PlayStation. Vidíte ho? To je můj PlayStation, ale tady toho obrázku si nevšímejte, jo? Tohle obrázku, co to mám? Tohle on hraje. Tady je můj sedící stůl, tady je můj reprák. No to je od Maxe. Já mám tady reprák, co já používám. Teď jde kopat přímo, teď jdeme se kouknout, si ho dá s tím Robertem Lewandowským. Možná? Malým dal gol, hoši. Co to bylo? Kamže to bylo dobrý. Jo. OK. OK. Tohle je můj... Tady jsou míče. Tady je můj míč, ten modrý. Tady tenhle. A tenhle žlutý je od Maxe. A Maxim dal gol z Rapínu. Ukáž pěkný. Kamže to bylo nádherné. A dejte like a i odběr, protože chceme mít konečně aspoň 1000 odběratelů, že Max? Jo, ale máme 0. No, že my točíme první video. Jinak jsme točili na tabletě, na mojím. A my jsme skoro nenatočili. Jakože to... Tady je víš. Hej hoši. Robert Lewandowski. Roberto Carlos dává gol. Ok, zkusím kopnout. Tak nic. Ok, tak mě teď trefil Max, no. Zkusím dát gol, jo. Tak nedal. Kámo, Robert. Ankr Messi. Dal jsem gol. Šajtička pro zmrdlivý. Let's go.